jestli nepotřebujete na sekacími, vyhledáme práci. Nepotřebujeme. A co takhle lakovat plot? Spravit střechu? Nic nepotřebujeme. Hejte a koukejte, Mato. Nepo... No, no, když nepotřebujete dostat, stačí říct. Ale slušně, my se nevnucujeme. A už vás tu nevidím. To je můj. Skončí display tak kudem. Jo. No, pobubek, je tam. Co pobubek je? Tam hafíte nějaký, že? Thank you.